tak vlastně já jsem začal tady, co to bylo, sezona 93-94, jako 17-letý kluk. Samozřejmě to bylo výborné, že jsem tady dostal příležitost hrát za Ačko. Hned vlastně v té první sezóně jsme se dostali do finále a prohráli jsme ve finále extraligy s Olomoucí. To byl jako takový asi nejlepší zážitek, co jsem tady měl těch prvních vlastně 5 sezón, než jsem potom vlastně odešel do NHL. Takže ale jo, těch 5 sezón bylo dobrých. Vlastně ten první sezóna byla porážkové finále, pak tam byly nějaký, pak jsme hráli baráž taky, že to bylo takový nahoru dolů. No a výborně to připravilo na tu kariéru v NHL, že jsem vlastně do toho skočil rovnou, aniž bych jako šel na farmu, takže zřejmě mi to připravilo hodně dobře tady vlastně ten pobyt tady. Jako výborný to bylo, samozřejmě to bylo okořeněné tím titulem, což je bylo skvělý. Vlastně tam do poslední chvíle se nevědělo, jestli NHL se rozběhne nebo ne. Tak nějak se furt čekalo, jestli se hráčská asociace domluví vlastně s majitelama. Nakonec ne, takže tu sezonu vlastně jsme tady odehráli celou. A začátek byl hodně špatný, to jsme prvních asi 5 zápasů jsme nevyhráli nic. A odskákal to vlastně trenér výborný, přišel Láďa Martinec tomu a od té doby se to zvedlo a druhou půlku sezony jsme hráli už výborně a šli jsme do playoff ve velké formě a tam se to potom ukázalo. No. 11. listopadu se vrátím zpátky na pardubický led a těším se na vás.